Nazdar lidi a vítejte u dalšího vysílání Hry TV. Ahoj. Tak, a jak vidíte, jak jsme slibovali, Honza je tady a jdeme na FIFU. Bohužel nejdeme na PESCO, to si necháme někde na příště, ale tuhle 100 hodinku vyjdeme FIFA 18, kterou ty už určitě dlouho vášně vyhraješ. No jo, skoro nespím. Jo, ty bláho. Tak to jsem zvědavý, co nám o ní povíš. Ještě než nás přepnu do hry, tak připomenu, že sledujeme chat u nás na hrej.cz, takže jestli si s náma chcete povídat, chcete nám něco napsat, nebo nás třeba pochválit, jak nám to hezky jde, tak můžete tam, protože na YouTube já se zřejmě dneska vykvajznu a budu tam jako obvykle chodit jenom banovat. Tak, hodně chvalte. Hodně chvalte, přesně tak. Dneska je to třeba. Připínám nás do hry. A můžeme se na tom mrknout. Ta hra začíná tímhletím úplně krásným začátkem Atletico Madrid Real. Madrid proti sobě, taky krásný tutorial, včera jsme se o tom bavili s kamarádama, kdy jsme si dávali zápasy 2-2, takový náš malej turnájek. A instalovali jsme FIFU, protože to vlastně tohle zároveň funguje jako instalace, protože ta hra se samozřejmě nainstaluje v nějaký základní verzi do konzole, ale potom se ještě instaluje v těch menu a ta hra vám vlastně pustí z začátku zápas právě proto, abyste tuhle proceduru jako protrpěli úplně normálně. A začíná to tím, že Cristiano Ronaldo tak sfaulujou a vykopete přímák. Já jsem si myslel, že ten přímák vždycky dáte. Ale zjistili jsme, že jeden kamarád to neudal jiný. Já jsem ho taky nedal. Dobrý, tak není, Tomáši, nejsi tomu sám, jestli se koukáš. Já mám tady ještě takovou kameru, že jsme nebyli vidět. Tak. A přímá, můžeme koukat, že už tady můžeme se podívat, že ta grafika je enormně vylepšená. Každý si udělá názor na to, jestli je lepší, hezčí nebo cokoliv, ale rozhodně oproti té minulé verzi FIFA to šlo nějakým způsobem dopředu, ale to není až tak zásadní jako spousta dalších jakoby věcí, které tam oni vylepšili. Uvidíme, jestli se mi to povede. Je tam, tak paráda. Uf, ale omlouvám se, nechtěl jsem to. To je omlouva všem, co to nedali. Dave v chatu říká, že škoda, že to není podle skutečnosti a ten pát Ronaldo nenasimuloval. A zase tak nesimuluje. Jsou na to lepší experti. Mimochodem tady vidíme další novinku a to je způsob, taková tradiční bolest téhle série a to jsou replaye. Kdy oni se aspoň snažili to trochu malinko změnit to, že máš a dělá to tady ty 360-kový, 180-kový různý pohledy, tak aby si člověk vychutnal ten gol. Když to se nás projevuje Evolution Soccer, tak jsou furt stole za opicema tady s tím. To je jako velká devíza té hry od Konami, ale aspoň je to malinký posun, že si aspoň člověk může trochu ten gol užít, protože někdy ta hra nabízela takový záběry, že viděl jenom nohy, jo. Což si moc nevychutnáš ten gol. Králík chválí tvoji novou image, že tady zraješ jako víno. Asi tě dlouho neviděl. A Mickey 51 na tebe má dotaz, který jsme asi jen oba dva čekali. A říká, ahoj, jsem fanoušek FIFA, ale kamarád mi říkal, že letos je lepší PES 2018. Jak to vidíte vy? Děkuji za odpověď. Hele, doporučuji přečíst si moji recenzi 2017. A v podstatě můžu říct, že od té doby se nic nezměnilo v mém názoru na tom, že FIFA je rozhodně lepší. Tím neříkám ale, že PESCO je špatný. Prostě někomu nemusí FIFA z nějakého důvodu sednout. Ale co se týče jakoby samotného gameplay nebo vůbec náhledu FIFA na fotbal nebo technologického pokroku, tak rozhodně FIFA je jako o míle dál. Co se týče fyziky hráčů, fyziky míče, přístupu k té hře, herních módů, protože jestli v něčem je ta FIFA silná, když už teda v ničem jiném by nebyla pro někoho, tak objektivně nebyla, tak celá objektivně je silná v tom, že nabízí takové množství herních módů, že to nemá konkurenci. Dokonce teď zase přibyly i herní módy v herních módech. Jo. Takže můj nejoblíbenější mod FIFA Ultimate Team Futko, tak doznal zase strašně moc věcí, které se dá dělat navíc, které prostě hráče motivují k tomu, aby hrál, aby se té hře věnoval a tak dále. Takže oni prostě nespějí na vavřínech.
Tak, Králík říká, že čeká na recenze a porovnání Fifi nebo Peska. Obě dvě hry budeme recenzovat. Myslím si, že recenzi Peska vydáme zítra. Honza už ji napsal nějaký ten den zpátky, ale já jsem si ji nechával trošku blíž té Fifi, ale už asi dozrál její čas. Nicméně nemusíte se bát jeho kvalifikovaný názor. Každopádně bychom se rozhodli, že letos nebudeme dělat žádný srovnávací článek. A to z toho důvodu, že si myslím, že to nemá v tomhletom roce vlastně úplně jakoby opodstatnění. Ale připravili jsme si takovou FIFA specialitu, to myslím, že můžu se prozradit. Je to tak, já už jsem to říkal vlastně, když jsme hráli teďka před hodinkou nebo před dvěma portál. Podařilo se nám získat, kromě této velké verze pro PlayStation 4 a dejme tomu Xbox One a PCčko, tak máme i verzi pro Nintendo Switch, která je v mnoha ohledech odlišná, ale samozřejmě se může pochlubit tou možností, že si ji lze vzít na cesty, což pro řadu majitelů tohoto zařízení je určitě hodně zajímavý. A přineseme recenze i toho. Dneska jsem ji Honzovi předal. Jsem si ji nakrátko zkusil a musím říct, že to je docela jako sranda. No? Noxus se ptá, jestli je nějaká šance na Let's Play NFL 18. Noxusy, i pro tebe mám dobrou zprávu, zase jsem to říkal už předtím, když jsme hráli ten portál. NFL 18 budeme hrát příští týden, přijede Ondra Horák, který u nás tu hru recenzoval, je to člověk, který sám hraje americký fotbal a myslím si, že se mu věnuje opravdu hodně, takže v té sérii má hodně nahráno, takže si myslím, že to bude kvalitní podívaná. No, jestli jsi se už na tom gameplay, nebo jestli to z toho je vlastně znatelný, protože já to hodnotím z hlediska toho, jak to hraju, jak to ovládám a tak dále. Samozřejmě tohle neberte jako úplný vzorek toho, jak normálně hraju, ale už tady je vidět, že pohyby hráčů jsou mnohem přesnější. Že ta hra, to nevím, jestli to je úplně vidět, ale prostě ta hra mnohem líp reaguje na kontakt těch hráčů, na hru tělem, na hru nohou, všeobecně vůbec mnohem víc osvobodili balón, špičky, prostě je vidět, že ty hráči jsou tak dobře namapovaní, že jakýkoliv kontakt kdekoliv se počítá, že fakt padají náhodní góly, padají, dějí se úplně neskutečně jako odrazy, ale na základě toho, že když si to pustíš potom v replay, tak vidíš, že to fakt třeba škrtlo toho hráče, to není jako, že to někde kolem něj jako škrtlo a ta hra si vymyslela, že to je gól nebo něco, co se dělo ještě v loňském roce trochu, že ty hráči nebyli podle mě až tak dobře, nevím jak to říct, prostě nebyli tak dobře zmáknutý, že kolem nich měl pocit, že jsou nějaký jakoby dotykový zóny a když třeba dávali hlavičku, tak si viděl, že úplně se třeba ten balon nedotknul, jo. Sice logicky samozřejmě v této části hry, nebo v této verzi, tady z toho náhledu té kamery vzdáleně, to nevidíš, ale v tom replay, když si to dáš, tak ten rozdíl třeba v tomhle mega markantní, že tam fakt jako každý dotyk je znát. Red Bull říká, Honzo, tak pokud jsem dobře pochopil, tak od 2017 je pouze kosmetická úprava a nevyplatí se utrácet peníze, pokud mám 2017. Já teď nevím, jestli se Red Bull ptá na Pesko nebo na FIFA. Jestli se ptáš na Pesko a to klidně prozradím, ano, je to, přesně se to podle mě nevyplatí. Pokud nejsi, ale samozřejmě tady Fanda, pak jako to nemá smysl, protože samozřejmě nějaký změny tam jsou. Jestli jsou horší, lepší, to se dozvíte v recenzi, ale jak jsem tady říkal, už jsem to říkal v několika podcastech, protože jsme tohle téma nakousli několikrát, tak mi přijde, že trochu ta série stagnuje, stejně jako NHL třeba, nebo tak, jak já mám představu NHL, právě nehraju, ale jak se tady bavíme, že to je spíš update, spíš bych řekl update soupisek, což auto Peska má bohužel trochu takovou tu pachuť toho, že tam se může všechny soupisky nahrát, takže pokud člověk se hrá Pesko a rozmýšlí se nad tím ročníkem, tak já bych si počkal na recenzi, která vyjde pravděpodobně zítra nebo pozítří. Tak, X-Mafia se ptá mě, jestli už jsem dohrál Journey a pokud ano, tak jak se mi líbil ten příběh. Ano, Journey jsem dohrál jsem ho dokonce včera a musím říct, že se mi ten režim líbil, nebo respektive líbilo se mi, jak se od minula proměnil, protože já teďka jako trochu obávám, abych tady něco jako nevyspojiloval, ale přijde mi, že... Na mě hledy neber. No, samozřejmě. Přijde mi, že v rámci příběhu nebo takovýhleho režimu pro sportovní hru se vydali skutečně jako správným směrem,
od loňska ho vyšperkovali například tím, že jsou tam skutečně možnosti, které jako větví nějakým způsobem ten příběh. Dohrál jsem to zatím jenom jednou, takže si nejsem úplně jistý, do jaký míry to větvení je, ale jsou tam prostě okamžiky, které ti prostě dají najevo, že teď třeba tuhle, když se rozhodneš takhle, tak tuhle postavu už nikdy neuvidíš. Jo, zároveň prostě se tam stanou, nebo nastanou tam dvě situace, kdy hrajete za někoho jiného než za Alexe Huntera. Vyzkoušíte si, možná to můžu říct prostě, vyzkoušíte si ženský fotbal v rámci Černy, což je rozhodně příjemný. A už se tam tolik neděje to, co se dělo v tom minulém ročníku, že jste hráli prostě x zápasů, během nich se vlastně jako nic nestalo. Tady samozřejmě jako taky to není tak, že by po každém zápase byla nějaká animace, ale je to mnohem častější. Prostě máš fakt víc pocit, že hraješ nějaký příběhový režim, než jenom... Vložíš do toho hráče. Tak, jakoby. Přesně tak. Jaká jsou nejlepší vylepšení oproti minulému ročníku? No tak to se dá shrnout slovem fyzika. Já si myslím, že oni zapracovali strašně na tom kontaktu hráčů, všeobecně na kontaktech, kompletně interakce balónu, balónu hráče, hráče s hráčem, balónu, tyčky, cokoliv, prostě všechno tohle detailní. Změnili způsob bránění, nebo takhle, je to, přijde mi, že bránění je mnohem složitější. Protože tím, jak oni zpřesnili kompletně celou tu hru, všechny dotyky s balónem, podle mě úplně odendali jako skript, nějaký jako skriptování, nebo do velké míry, tak ty musíš prostě bránit strašně precizně, což je vidět, bylo to vidět i tady na míře, že by kolikrát utekli kvůli, tak kde by mi ve 17 v životě neutekli, ale já prostě jsem strašně, já jsem pozdě, relativně pozdě zmáčknul tlačítko, nebo udělal jsem už špatný pohyb a ta hra fakt jako neopustí nic. Jasně. To bych řekl, že je zásadní novinka, že oni zvedli i šance tím pádem útoku, to znamená třeba multiplayer. Jako já mám teď třeba přímě řečeno problém ve futku. Normálně, kde já jsem v 17. osciloval mezi první a druhou ligou neustále. Tak tady mám problém se dostat jakoby ze šestky. Teďkon. Prostě tak to změnili, že já si furt zvykám na bránění, furt si zvykám na jiný princip. Víc přidali důraz na rychlost, což upřímně řečeno si nejsem úplně jistý, jestli je jako dobře, protože se tam dějou věci, kdy fakt nemá člověk šanci zachytit prostě proti hráče. A co bych řekl, že je trochu jako negativní vylepšení, já vím, že oni se hledbali tím, že oni chtějí, aby padalo víc gólů, ale podle mě zkazali trochu brankáře, že jim trochu jako... To je jedna z věcí, o který se tady dost mluví v chatu, protože někdo tady připomíná, že Jarda si třeba na Twitteru stěžoval, že brankáři jsou úplně debilové, a Dave říká, že včera vyšel gigovej update zhruba, který to prej trochu zlepšil. Brankáře. No, nejsem to schopný porovnat, protože včera jsem to zrovna právě hrál zrovna s kamarádama, kde ale stejně jsem dostal gól z jediný střely na bránu, který prostě jsem s tím nemohl vůbec nic dělat, ale to se může stát, ale přišlo mi, že těch gólů třeba takovýhle chystejch, kdy ten brankář prostě nepodržel, jako cokoliv se vestřelo ve vápně po zemi, skončilo gólem. Ty brankáře, a to bylo vidět i v těch opakovaných záběrech, oni se jakoby neodrazili, oni jakoby udělali tu animaci skoku, ale jak pravítko, kdyby si do prostředka pravítka dal nějaký, já nevím, váleček, na to postavil pravítko a on jenom se takhle nahnul, neudělal ten pohyb do strany, ale jenom udělal tu animaci. Ale teď vidíme mimochodem, protože teď ten opač máme samozřejmě aplikovaný, vidíme, že ty brankáři jako chytají mnohem víc, spousta těch střel, co já jsem tady udělal, těch střel na bránu jako ze strany a tak, normálně končilo regulárně gólem, takže jednou z možný, že to opravili. Host 226 říká, že diváci stále stojí za prd, na druhou stranu Host 671 podotýká, že se hodně zlepšili a zlepšují se každým rokem. Já musím říct, že jako samozřejmě, když je tam pohled do toho publika, tak to není jako nic nádherného. Na druhou stranu, nejsou... jako není to nic, už co by mě zas až tak pohoršovalo. Hele, není. Je tam super, ale věc, že jsou tam hodně záběry třeba zevnitř stadionu, jak ty diváci jásají v ruce, protože se spojí jako s tím audiem, tak oni tu atmosféru prostě umějí. Já si zase dám srovnání PESCO-FIFA, řekl bych, že PESCO v tomhle je lepší. Ne v té atmosféře, ale v těch divácích. Nebo působí to tak nějak ještě jako živelně celkově, ale tady zase jsou pěkný záběry do toho publika někdy, jako z blízka, z brankáře, z blízka, že je za ním vidět, jsou ty diváci a tak.
A jsou tam dost jako, je tam hodně typů modelů trička, bundy, že to je jako docela vlastně detailní na to, kolik jich tam je. Retro říká, že byl nedávno na Spartě a tam stojí diváci taky za prd. No a teď tyhle už tam nechodí za plepám, protože teď už tam chodí jenom normální diváci. Takže doufám, že teď dostanu od někoho do držky, už jsem prostě párkrát vyhroženo, tak... Jo. No, já jsem tam právě byl na Karviné a musím říct, že teda... Nebylo to příjemné. Nebylo to úplně příjemné, když jsme tam nefandili, když se tam nefandilo, tak jak by si přál nějaký plešatý borec, třímetrovej. Host 814 tě ptá, jestli ti ve FIFA nechybí technologie houslí. Jakože tam nejdu nastavit sličky? Asi. Jdou? Já jsem měl taky dojem teda, že už jsem několikrát viděl. A samozřejmě není to asi daný tak, že vím, jak je nasadit, jo, ale normálně se to děje regulárně. Dokonce některý, mimochodem, je tam Sparta, což je tým, který já jsem si první složil v Ultimate týmu, jako kompletně, kromě teda Váchy, protože ten samozřejmě nehraje. A Rosický třeba, který je jakoby nejlepší hráč Sparty, tak centruje šajtlema, tak, takže takovýhle detail se s tím pohráli a hodně hráčů má svůj specifický pohyb, nebo svoje specifické zakončení, nebo něco, co dělá jenom oni. Což mi přijde taky fajn, že oni to pipali do této míry. A podle mě každý rok se tím chlubí, že to tam je a tak. Hmm. Ale přijde mi, že to každým rokem tu péči věnují prostě více hráčům dalším. Tak, host 27 říká, že mohli vylepšit komentátory, protože každý rok mají stejné hlášky. Jo, to je pravda. To je asi to je pravda, ale musím furt říct, že tady to není ruší. Nebo já to nevím, já tady jsem se naučil asi to nějak nevnímat. Co je podle mě totální průžit u PSK, ale je to něco, co neberu jako chybu, já chápu, že to není jako něco, co já bych si vyžíval zrovna komentátorů přímě, takže já tohle vůbec nepočítám, ale tam je fakt, že tam je snad jenom 5 hlášek, jo. Když jde úniku, tak se dozví, že tam musíš jít i s řezem, vždycky, po každý. Což mi přijde, že to je jako, že to je tak trapná hláška, jako všeobecně, že mě irituje. Ale komentář, no. Tak, Kaufy nás zdraví a chtěl by se zeptat, zda nám nevadí odebrání gesta ve futu, například draft ani online sezóna, a si nelze zahrát s kamarádem u jedné televize. A myslíte si, že je šance o návrat této funkce? Je to velká škoda? Nevím, upřímně řečeno, protože takhle, sezóny tam, teda sezóny nejsou, myslím, že jsou, ale teď teda upřímně řečeno jsem to neskoušel, ale vím, že včera zrovna jsme hráli s klukama, protože jsme fifaři. Tak říkal, že se zkoušeli dát turnaj online, spolu normální, ale myslím, a že ta hra si vůbec nepamatovala ty výsledky, že tam nějaký bugy jsou. Mně se stalo, že už mi několikrát zamrzla. Nebo že rozhodčí nastavil 3 minuty, ale ten normálně to trvalo třeba fakt jako 10 minut reálného času. Že se tam byla nějaká prostě nějaký bugy, nějaký tyhle ty porodní bolesti tam bohužel jsou. Což ale vidět, že oni se tomu věnují, evidentně vylepšili brankáře. Za 1 giga dat teda, ale asi to bylo potřeba, no. Ale host 108 říká, plánuju si po vysílání koupit verzi na Switch a chtěl by znát naše dojmy, je tam nějak zakomponovan i pohybový ovládání. Pohybový ovládání tak podle mě zakomponovan není, ale já jsem to zatím hrál fakt jako malinkatou chvilku a Honza vlastně ještě kratší, takže naše dojmy jsou zatím velice jako omezené. A upřímně si řečeno, nebudu představit, čemu, jako, ale možná na chytání, jako třeba penalt, jo, by to možná mohla být sranda, ale za ty krátké dojmy já jsem překvapený, kolik tam je vlastně modů. Je tam normálně Ultimate Team, tam je, to je vlastně nejzásadnější mod, online režimy, je tam kariéra, všechno zkusím a dám vědět. Host 27 říká, že patch vyšel zatím jenom na PC. Dneska jsme, ale nějaký jsme stále, tak možná, že to byl nějaký starší, že jsme tady instalovali dneska poprvé, takže možná ty starší. Takže to byl patch 1.02 100%, takže jestli to je on, nevím. Tak, pěkný efekt je, když dáte gól a běžíte k divákům a ti se k vám rozběhnou jako horda zombí. Jo, to je super, já teda tohle zrovna neumím, protože to nedělej pokaždý, tam je několik verzí toho, když přiběhneš jakoby k divákům, lehne si na ty banery, něco, ale včera mi kluci říkal, že se tam jako bývají, že to jako vypadá dobře.
Tak. Ale jinak celkem jenom jsme u těch golových radovaček, já si myslím, že tady udělali takový krok zpět. Že člověk, že tam je ta animačka, že to udělá animačku prostě, že předtím jsi to měl taký dynamičtější, že si udělal, co chceš, on to udělá a přijde to plně do takový cutscény, která jenom kopíruje to, co si udělal, jakoby změní kameru v podstatě. A teď to přijde do takový, že ty si namačkáš, co chceš, aby udělal, a pak přijde cutscena. Což mi přijde trochu... A tak 5-2 to ale tě asi nebolí. To je první gol, který jsem dostal, protože předtím jsme dostali. Hele, Tom se tě ptá, jestli umíš fintu El Tornado. Hele, já nevím, jak se jmenují to finty. Já neznám ty názvy. To bude určitě nějaká komplikovaná. No, každopádně je tam jedna finta, kdy hráč nedělá takovou tu klasickou zidanovku, ale udělá jenom vlastně 3/4 oblouk, která v minulý FIFA vždycky kompletně vyřadila celou obranu. Jako byla to nejsvináčtější věc, protože to hra, když si na to nebyl úplně připravený, já mohl to ten hráč udělat kdykoliv, tak se všichni tvoji hráči jakoby zasekli a on prostě ty nemohl bránit. Což teďkon furt je, ale je vidět, že na tom zapracovali a že ještě máš jako relativně šanci. Jo. Ale nicméně tahle věc, co se týče umělé inteligence, celého toho týmu jako doznala progresu, ale ne takovýho, abych já řekl, wow, konečně jste tuhle tu dlouhodobou bolístku FIFA opravili. To bude jedna, 100% to bude jedna z mých výtek v recenze. Tak, Red Bull se ptá, jestli se dají dodatečně nahrát i jazyky, myslí textově formou peče na konzole, tak FIFA je v češtině, jo? FIFA je v češtině, co se týče textu. Textu, no. A nevím, jako opět nevím, není to věc, která by mě asi jako úplně trápila, abych ji vlastně zjišťoval, protože v té FIFA v podstatě všechno je, že jo? Tohle je zase, vlastně to je na tom PESu super, že tam se dá strašně věcí jakoby změnit. Co, to je to dobrá, ne? Ne. Ale bylo to skoro. No, to podělal, Tom připomíná, že se mu líbí, jak zpracovali atmosféru různých lig, že je opravdu rozdíl, když hraješ Premier League, ano, anebo americkou MLS. Dokonce bych, že tam jsou originální, tak i tím, že oni mají originální chorály těch některých zápasů a pokřiky, ale to mají vlastně dlouhodobě. A i ty grafiky, že oni mají podle toho, jak to podle mě dělají ty lidi v některých televizích, že to oni vzali oficiální prostě, jako celá ta licence už je včetně těch grafických asetů. Tak, Demeky 51 ještě doplňuje ten svůj dotaz, on se nás na začátku ptal, jestli je lepší FIFA nebo PESko, protože kamarád mu říkal, že letos je lepší PESko. Mm-hmm. A tak doplňuje, že kamarád ještě oponuje, že licence není problém si do PES 18 stáhnout. A on mu zase oponuje, že FIFA to má už v základu. A naposled se mu líbila hlavně 98, a to je pak těžký ho přesvědčit. Jo, to je klasika, no. Já jsem byl teďko v pátek, jsem byl na turnaji v Pro Evolution Soccer, teda jsem musel pochválit, jsem vyhrál jako fifař, což už jenom... To je dobrý. Což jsem tě tam samozřejmě všechny trochu naštval, protože jsem tam furt básně, jaká je FIFA lepší a oni ne. A odešel jsi bez úhony, jo? A odešel jsem bez úhony, bylo to hodně vyhecovaný, ale já jsem tam byl nováček, takže já jsem byl docela v pohodě. A že pro tentokrát nechali. Takže mě nechali mě v klidu je rozdrtit a pak se mnou nebavili teda. Ale já jako těžko přesvědčovat, prostě já to úplně vím, jak někdo přijde k té FIFA, co hraje PESko a řekne, no to je prostě blbost, tohle tam není a blablabla. Já samozřejmě, jako mě baví oba ty fotbaly. V multiplayeru jsou oba výtečný, nebo respektive nemyslím online, protože to je komplikovaný bohužel u PESka. Ale co se týče prostě hry na gauči s kamarádem a tak, jako je to s obojí dobrý. Obě ty hry mají malinko jiný přístup, když to člověk drží v té ruce, je to prostě trochu jiný. Oponuje se tím, že PES není reálný, já jsem teď měl možnost hrát PESkou 2017 na PCčku, protože tak na tom jsme hráli ten turnaj. A přišlo mi to normálně mnohem lepší než ty nový verze toho PESka. Jo, z nějakého důvodu, jestli to bylo víc vyladěný, nebo se tam děly trochu reálnější věci, tak samozřejmě furt to bylo multiplayer, to je trochu něco jiného a byla to už vyladěná hra, starší, opečovaná, takže to taky mohlo hrát roli, ale já prostě furt říkám, že PESko není vůbec špatný, jenom prostě za prvý nenabízí absolutně tolik obsahu, co FIFA. Musí si tam člověk dohrát licence, což je super. Otázka potom je, jestli potřebuje PESko každý rok, když si ten každý nový rok může do toho přidat.
A druhá věc, co oni nedělají, prostě taky pokroky, jako to, co ve FIFA je, co se týče fyziky, kontaktu hráčů, prostě tam vůbec tyhle věci nejsou, jako těžko se to vysvětluje někomu, kdo to nechce vidět samozřejmě, ale regulárně tam to prostě spousta jako základních věcí, co v té FIFA už dlouhodobě se na nich pracuje, prostě dlouhý leta nejsou. Je to prostě jiný fotbal, spoustě věcí, třeba bránění, tady máš milion možností odebrání balonu, máš možnost o ten balon zet dál bojovat, když tě někdo odebere. A třeba v PESku je to, že když ti někdo pinkne, odebere ten balon, tak ten hráč vždycky prostě on ho nikdy nemá šanci vybojovat zpátky. Jo, je to takový ten starý systém starých fotbalů, který oni prostě od té trojky nezměnil. Což už porovnání se působí trochu jako legračně, jasně. Protože je prostě o míle daleko. No. To ale je i logický důsledek, jako finanční pravděpodobně. Aby se měli čím chlubit, prostě evidentně do toho strašně šlápe každý rok, dělají chyby, ale já bych vždycky doporučil FIFU. To je z těch důvodů, jako kdybych si měl vybrat. Je to jasné. Mickey 51 se nás ještě ptá, jestli nevíme, proč tam není stadion Sparty, tak ono tam není. Tak není tam milion stadionů, ale je tam vtipný, že tam je Česká liga. Jako Legoran je Česká liga, Sparta není v týmu svět, jako v nějakém mezinárodní ligy, a má normálně Českou ligu a v ní je Sparta. Takže je vždycky první. Hele, kolikrát jsme to za poslední 10 let zažili? Tak my si to tady proklikáme. Tak to Manchester United určitě ne. Králíka a i ostatní by zajímalo, kde může na PS4 asi pro PES stáhnout to přepsání týmu, o kterém mluvíš. Hele, jsou na to specializované stránky. Jsou na to prostě, fora různý. Jako... Google, starý na Google poradí. Se na Google poradí a já jsem to zkoušel minulý rok a bylo to docela v pohodě, že mi to nenahrálo třeba dva týmy, nebo že, ale ta hra mi normálně regulárně fungovala, jakože neudělal to žádný problém a bylo to fakt easy. Je to flashka prostě jako na počítači problém. Prostě, no, není to žádný velký problém. No, já ukážu asi Ultimate Team. Ukáž Ultimate Team. Protože, že si to tady najdu vůbec, to máme tady. Tom říká, že má Spartu v lize zbytek světa. Fakt? No tak, tyjo, tak to je vtipný, protože v Ultimateu to se teď ukážeme je normálně po Českou ligou. Tak možná normálně, když si člověk vybírá týmy, tak je po zbytkem světa, ale v Ultimateu je normálně Czech League a tam je jeden tým. Tak uvidíme, tak to je možná, jestli nelžeš, Honzo. No, možná lžu. Zvykněte si. Host 616, tady píše vyber prodeje. Vyber si zemi. No, dobře, Česká republika, ukaž. Ne, vyber si tady z těch devíti zemí. Tady z těch devíti, ježišmarja, nevím, tak dej třeba Brazílii. Okay. Host 616 píše, že prodeje za první týden, u FIFA to byla 1,1 milionu kusů a u PESka 56 000. Je to tenhle rok, no, každopádně to odpovídá. Já si myslím, že trochu PESko má jiný postavení v Jižní Americe. V Ázii všeobecně, jakoby ne na našem kontinentu. Nevím proč, ale nevím prostě, a myslím si, že tak to je, ale ty prodeje asi odpovídají i tomu, že člověk se nemůže prostě najít online s nikým pořádně, no. To je jako porod. A teď nám vygenerovala hra jakoby normální, jako standardní nějaký základní tým, máme většinu Brazilců, protože jsme si zvolili Brazílii, jako standardní balíček. No většinou, jsou tam asi čtyři. Tady jsou čtyři, pět, pátý napravo, jo, jasně, šesté tady a tady další. Jasně, jasně. Což teďko není podstatný, já z tohle vylezu. Tady, jako regulárně tady se nic nezměnilo. Jo. Jo, my teďko si tady musíme vybrat, koho chceme změnit, tak změníme třeba tohohle bambuláka. Dá nám to hráče na hostování, tak my se jsme dalšího Brazilce, teď nekazíme partu. Vybereme si nějaký dres, vybereme si tady ten šedivý hnusnej a vybereme si tady ten červený hnusnej. Počmáranej. Vybereme si barvu nějaký klub. Já faním Arsenálu, tohle sice úplně jiný Arsenál, ale pojďme do toho. A odklikáme. Tady vidíme první novinku. Ta novinka se týká denních, týdenních a celkových jakoby úkolů, kde vás ta hra motivuje, jako hele, pojďte dělat prostě nějaký jako úkoly. Je to od přesně tady, to je základ, co vás provede, jako tím vytvořte si tým. Tak jsme si vytvořili tým, dostali jsme 200 penízků. Takhle to je furt, dostáváte penízky, dostáváte kartičky nebo hráče na hostování, prostě takovýhle různý jako odměny. Jsou tam denní úkoly, tady vždycky jsou 4 nebo 5. Pak jsou týdenní úkoly,
který se jako těší, nebo je to o tom odehrát mnohem víc zápasů, nebo prostě jasně. Dát mnohem víc přihrávek, víc gólů nějakým specifickým způsobem a tak. A pak jsou úkoly, které jsou napříč jakoby dalším pokračováním. A tělu Vargu by zajímalo, jestli budeme dneska hrát příběh, mohli bychom se do něj třeba na konci můžeme to zapnout, no. Ale... Můžeme to zapnout. Tak, já se tady nastavím. Já se vám to po mně chce, musím jen hrát. To je tak jasně. Pryč z tohohle. Daniel 25 se nás ptá, jestli ukážeme novinky v kariéře za trenéra a jestli tam nějaký jsou. Hele, já se k tomu teprve dostanu. Já teď komu vyloženě se fakt věnuju gameplay ve futu, protože mě to baví, takže já se na tom ujíždím a fakt vychytávám, jaký jsou tam změny, jak se člověk musí víc učit tu hru a prostě tyhle ty nesmysly, jestli tam vyloženě něco přidali, upravili, celkově jakoby hru jako takovou gameplay. Journey bude následovat a to samý kariérní mod, protože samozřejmě oni se chlubí tím, že ho upravili. Takže já chci vidět jak. Ale... Můžeš hrát. Musíš nějakou upozornit, protože... Pohodě. Já vím, že jsi se zakousnul tady do toho tréninku bránění. Dáme si další zápas, ale... Co nám to povedlo? Tady ta novinka, když vidíte tu šipku, je to nový způsob jakoby rádce, který třeba méně zkušeným hráčům nebo hráčům, který to chtějí jakoby nějak precizně se naučit, ukazuje směr, sílu, prostě, aby si to jako vychytal, aby věděl na základě čeho, co třeba dělá špatně. Tak my si tady ale upadejme kameru, to je první, co mě teď úplně rozčíloval. Dynamic fuj. Ne. Ano. Což mimochodem doporučuji všem, tuhle kameru. Trochu hůř se u ní možná brání, ale člověk má mnohem lepší přehled o dění. Tak teď poprosím všechny, koho to zajímá, ať se podívají na radar. Ten doznal, podle mě jako to je jedna z... Je to blbost, to blbý radar, jo, a doznal strašně zásadní jakoby proměny. Ne tím, jak by vypadal, furt jsou to tečky, ale udělal to, že domácí jsou vždycky bílí a hosti jsou vždycky černý, ty tečky. Což v minulý FIFA bylo, že ty tečky jsou podle barvy drezu. Takže si přesně se mrknul, věděl, že jsi žlutej a prostě koukneš na žlutý tečky. Teďko je to matoucí a já jsem se třeba doteď nedokázal zvyknout. Koukat na ten radar, já jsem vždycky byl zvyklý koukat na radar a já nejsem schopný koukat na radar, protože já se nejsem schopný ty tečka zorientovat. Když to neudělám úplně hned na začátku zápasu, jestli jsem domácí jaká tečka, tak předtím to bylo návodný. Nevím, proč to udělali, možná protože se občas stalo, že to hodilo podobné barvy. Ale upřímně řečeno, tohle není teda rozhodně změna k lepšímu. Aspoň pro mě ne, jakoby nějak mě to ani netahá oči. Prostě jak se v radaru okamžitě nezorientuješ, tak je ti k ničemu. Protože to je nepřesně, protože nevidíš tamhle. Nebo ti víc pomůže, že tam někdo nabíhá a ty prostě na těch tečkách to vidíš. Jo. Nevím, možná to je jako můj specifický problém, ale mně to přijde jako ne úplně šťastný nápad. Spojím do chatu ještě, jestli se tady objevily nějaký nový dotazy. Zatím nic. Mimochodem, změnili přístup k centrum, centrovaným balónům. Centruje se stejně na určité věci se dělají jinak, nebo je potřeba dát úplně jinou citlivost. Čili i ten přechod do tohohle nového fotbalu je těžší, možná bych řekl nejtěžší za poslední sezony. Vůbec tomu, jak oni dali zabrat strašně moc drobnostem v té hře. Ale host 630 se ptá, co říkáš na tváře, jaký mají hráči Sparty? Hele, Rosický si je podobnej, Mavubu asi je podobnej, ten bych řekl, že se je vůbec nejpodobnější. A jinak to jsou prostě obličeje. No. Ani Biabiany, který tam je taky zlatý, a který byl v těch FIFA, že za Inter Milan, tak bych řekl, že si není úplně podobnej. Ale aspoň dva. Ještě možná Mark Janko, ale tím, že je vyřazený z kádru, tak já za ně nehraju, takže, nebo nehraje ve Spartě, teď nedostal moc dlouho šanci, tak mám tu kartičku, ale neškrtá si.
Host365 říká, že ho FIFA oslovila hlavně kvůli příběhovému módu. Velmi se mu líbí a je to opravdu dobře zpracované, přesně tak. Ale jo, mně to přijde super, mně právě přijde super, že oni prostě dají obsah pro každýho, nebo já úplně, jak vy tu, to třeba, že tam je ženský fotbal. Ne třeba proto, že mě to speciálně zajímalo, ale je to malinko jiný než ten mužský fotbal, dokonce i to zpracování, je malinko jiný prostě. A je to skvělý pro turnaje jako na gauči s klukama nebo prostě s holkama, to je jedno, jakoby prostě s lidma. To dát jako další variantu. Příběh zase, příběh mi přijde super, protože jako přesně našlo si to svého fanouška, jako mně to přijde fajn, že tam čím dál tím víc každý něco najde. No já mám chuť tohleto položit ten zápas, aby jsme si ukázali ještě takovou jako speciální věc, co tam je úplně nově v tom Ultimate týmu. Pak teoreticky můžeme zapnout ten kariérní mod. Jasně. Možná spíš než to Journey. Úplně klidně. Protože tam jsou, nechám to, tam nechám jsou nějaký pravděpodobně spoiler už od začátku, že jo? Ani ne, tak jako tam prostě bychom jenom mohli ukázat, v jakém smyslu se to nese. Můžem. Rozhodni ty, nebo nech rozhodnout diváky. Králík říká, že si změnil jeho život, protože díky němu teď našel a zjistil, že se opravdu dá stáhnout oprava týmu v PES 17 a jako blbec vše měsíc přepisovat bez drezu a loga týmu. Ale plusový bezvýznamný body za odvahu a za trpělivost. Když hrajete cestu, ovládáte celý tým nebo jenom Huntera? Já ovládám teda celý tým. Protože ale můžeš ovládat i Huntera, že jo? Můžeš ovládat jenom Huntera taky. No. Ale musíš stejně hrát na něj, že jo? To by byl nejlepší. To můžeš, ale mě to moc nebaví, protože jako pak se ti může stát, že se nedostaneš moc balónu. A když teda nejsiš tak dobrý, jak bys přál. No ale mě tohle to vytrestalo třeba v minulém ročníku, já jsem hrál za něj, že jo? A vůbec mi to jako nešlo. Je tam třeba jako docela zajímavý prvek, novej, který loni nebyl, že v jednu chvíli on si má k sobě do útoku jakoby vybrat parťáka, jako ze třech variant prostě slavných hráčů. A vždycky si vybere Ronaldo. Ne, člověče, jako ku podivu Ronaldo tam nehraje zdaleka takovou roli, jak bys čekal. Prostě ten se tam objeví prakticky jako v jedné scéně. Byl drahý, no. A následně s tím hráčem, kterýho si vybereš, tak každý z nich, nebo u každého z nich ta vaše spolupráce má probíhat jinak. Já jsem si vybral toho, u nějž to bylo tak jako vyrovnané, že si máte navzájem přihrávat a z těch přihrávek dávat góly oba dva. Ale dalšímu si měl třeba jako spíš ty přihrávat a on aby dával ty góly. Aha. A tuším, že u toho třetího je to pak zase jakoby naopak. Jako jo. Ale roste tam prostě nějaká ta synergie vaše, to jak se vám jako daří jako tý dvojce. A je jakoby zajímavý potom jako to hrát tak, aby si opravdu cílil na to, že si budete teda takhle přihrávat. Ale to už můžeš asi prozradit, jako jak dlouho ti to vlastně zabralo, zhruba časově. Ty jo, já nevím, protože já jsem to hrál vždycky náraz, protože jsem se zahrál pár zápasů, že jo, a zase jsem to vypnul, ale není to úplně jako krátký, není to zase takový nějaký, jako že by to byl třeba hodinový nebo dvouhodinový přídavek, nebo přílepek k té hře, to vůbec, jako je to doslova plnohodnotný režim z mýho pohledu. A tady se někdo ptá, já to vidím periférně, protože samozřejmě jsem výborný fotbalista, já jsem jak Tomáš Rosický, tak já vidím celý hřiště i včetně chatu. A ptá se, co říkal na novinku Skorba, to je přesně to, co jsem chtěl po tomhletom zápase ukázat. A hele, je to single player, jenom to takhle rychle představím, než si to ukážem a tohle to vypnu. A je to single playerový režim, nebo nepřišel jsem na to, že by byl multiplayer, ale single playerový s tím, že ti nabízí hrát proti týmům jiným hráčům, ale oni je neovládají, oni je prostě jenom mají sestavený. Jasně. Nebo to vypadá, aspoň to jsou... Takže to takový asynchronní multiplayer. To hrát, jo, já nechci dohrát ten zápas. Exit, jo, dobrý, jsem blbý. Tak. Jasně, Transfermarkt, tady se nic nezměnilo, prostě obchoduje se za vším všudy, za ceny, které jsou výhodné a nevýhodné. Různě, to není podstatný, ale singleplayer má právě tu novinku, jak vidíš tady, furt je ten draft. To byl i multiplayer, nebo je to singleplayer mod, ale můžeš hrát i online proti ostatním, kteří si to složí, to znamená, ty si zaplatíš 15 000 penízků. Nalosuješ si hráče, ale ty úplně super nejlepší, nebo
mix skoro těch nejlepších, tak snaží se je ideálně slepit co nejdou hromady a dostat se přes pavouka do finále, když ho vyhraješ, dostaneš nějakou velkou odměnu. Toto bylo už minule. Squad Challenges tady prostě normálně stavíš si ty mužstva, za ní dostáváš různé odměny od drezů, jo, ne od travuji, od drezů, od hráčů, když splníš ty úkoly, ale to třeba, že musíš nakoupit hráče Štyrlik, jakoby, nebo z Premier League třeba 4 týmů kompletně, což je dost drahá, jako drahý špás, nebo ti vypadnou z karček, ale drahý špás. A když to ale celý splníš, dostaneš neprodejného hráče, nemůžeš ho prostě obchodovat, ale dostaneš speciálního, prostě vypadá barevně a má pěknou kartičku a je prostě nějak vylepšený, lepší. Takže to prostě chceš. No, je to zajímavé. X-Mafias říká, že neví, jak je to teďka, ale v loňském, protože to ještě neskoušel, ale v loňském ročníku nebylo možné vzít si ženský tým proti mužskému. To bychom mohli mimochodem vyzkoušet, jenom tak jako... To může vyzkoušet, ale nepůjde to podle mě. Nejde to, jo, jasně. Je to specificky jako ženský. Host 878 se ptá, jak je to se zraněními. Je to úplně běžně, třeba minulý futko začalo tím, a to opravili záhypačem, že ty si v každém zápase ti zranil jednoho hráče, jako, ale takže se musel vystřídat regulárně, což už není. Zaplať pámbu. A dokonce bych řekl, že je mnohem méně zranění, jako všeobecně. Že se to neděje často. Jako aspoň minimálně v Ultimate týmu. Nevím, jak je to v singleplayerových hře. Když jsme hráli včera, tak se občas zranil hráč, nosítka a tak pryč. Ale tak ne. Ale pojďme se podívat ty Squad Battles. Protože ty dostaneš... Ty prostě máš svůj tým, jakýkoliv. Můžeš hrát s jakýmkoliv svým týmem, který si složíš v tom Ultimate týmu. Je to úplně jedno. A ty... První musíš porazit jakoby za nějakou tady tu hodnotu, 1600 bodů, 1718 bylo podle příčnosti. Základní tým, teď je to prostě Miller nebo někdo, který tam má tým, který ty vždycky porazíš, na nějakou příčnost samozřejmě, to je jedno, a dostaneš tady tu obměnu. Když to pokoříš, tak ti vyskákají vždycky 4 týmy, nějakých hráčů, jiných, odstupňovaný obtížností, a ty od tyhle ty samý, nebo stejný, ty máš prostě podle obtížnosti toho týmu, podobně, že si to zdoláš, dostaneš nějaký body za vítězství. Vždycky za vítězství, za prohru dostaneš míň, hodně málo, nevyplatí se prohrávat, lepší zvolit menší obtížnost. Jasně. A za remízu dostaneš nějaký taky menší prachy, ale není to tak hrozný. A za výhru dostaneš body. Teď dostaneš 1700, ale třeba normálně reálně potom proti těm týmům dostaneš třeba rozdíl mezi profesionálem a world classem třeba 500. To znamená, vyplatí se, jako máš chuť zariskovat, abys rychle pokořil metu a tam. To funguje tak, že tobě se ty body střádají a ty za každý chálen třeba 5000 nebo je to různě, se dostáš po level vejš. A jasně. Za každý level, který ty pokoříš, dostáš odměny, dostáš prachy. Potom po nějaký třeba ten turnaj třeba trvá 2 dny a ty po 2 dnech dostaneš prostě prachy a dostaneš za to balíčky. To znamená, čím dál se v tom ranku dostaneš, tak tím máš šanci na obrovskou odměnu. Jasně. To znamená, no, vlastně to jako nějaký oni nás pro mě dali způsob, jak nutit hráče hrát i single player v Ultimate týmu. A tohle je jeden z důvodů, kdy i mě, který single player nenávidí ve FIFA, tak mě to úplně jako donutilo hrát proti počítači. A musím říct, že třeba na legendární příležitosti je to už pohodně podobný tomu hrát s člověkem. Tak si to můžeme ukázat. Host 45 píše, že... Dostanu strašně klepec asi s tímhle týmem. Jen do toho, že ho štve, že si koupíš FIFU, rok se pipláš s Ultimate týmem a po roce vyjde nová za 1500 a vše je zbytečné a nic ti nezbyde do nového dílu. Kdyby za 1500? Konzolový verze jsou na tom ještě hůř. Prachy a čas v řiti. No je to tak, ale vždycky to každý rok uděláme, že jo? Ale teda jako bylo by docela fair, kdyby tam byl nějaký jako... Upgrade, přesun. Víš, že prostě by ta nová verze nějakým způsobem reflektovala. Tak ty ale dostaneš za to nějakou, jako jestli to předtím hrál třeba balíček navíc, nebo jako není to nic extra. No, jasně, chápu. Ale ty dokonce ty sbíráš za každý nějaký úspěch v té hře taky penízky, které jsou jako mimo úplně tenhle ten rámec Ultimate týmu. A ty se tam můžou remikat nový radovačky prostě, nový drezy, no pro Huntera, nový nějaký oblečení. Ale můžeš se remikat ty penízky za každý zápas, takže můžeš třeba že si koupíš prostě za nějaký počet těch nějakých dalších jiných peněz nesmyslných, si koupíš třeba 10x za každý zápas, který bude hrát než 1000 těch penízků. Ale Eurosong se ptá, na jakou kartu z futka si z letoška, případně z loňska nejpyšnější. No, co já tam teďko nejlepší, jo? Mně nic nepadá, totiž strašnou smluvně. Takhle, já jsem byl pyšný, že mi padnul Renato Sanchez ze Swansea, protože to z nějakého nepochopitelného pro mě důvodu 76 hráč.
je strašně ceněný, jestli strašně obratný, nebo já, mě nebaví za něj hrát, za ty hráče. Ale toho jsem prodal za 10 000 a koupil jsem si něco jiného. Ale teď jsem zrovna dneska ráno ještě jsem si předělával trochu tým a koupil jsem si Icardiho a Mandžukiče a ještě jednoho borce do útoku, což mě baví, jako celkově bych doporučil, nebo mě na můj styl hry, kde rád držím míč a prostě mám rád jakoby dobrou zálohu, doporučuju začít, nebo snažit se udělat italskou ligu, protože má strašně moc kvalitních hráčů a strašně málo peněz, který prostě nevím, z jakého to nedoceněný, ale tady se líp koupit, no. Premier League samozřejmě, kterou já jsem si postal Arsenal nebo něco, tak nedosáhneš na ty úplně nejlepší hráče, protože jsou extrémně drahý, museli by vypadnout, nebo musí začít obchodovat, nebo hodně vyhrávat, nebo šetřit, nebo cokoliv. Ale což já neumím, takže já musím mít trochu štěstí, co se mi povedlo loni, protože mi vypadnulo z nějakého balíčku, co jsem právě vyhrál v sezóně, v té víkendové lize, tak mi vypadl Neymar, který já nemám rád, tak jsem ho prostě prodal za strašný prachy a díky tomu jsem si postal úplně generální tým, takže co to dělám. Host 414 se ptá, jestli jsme zkoušeli zapnout FUT 17, kolik je tam lidí a jestli je problém najít soupeře. Neskoušel, musím říct, že pro mě skončil před nějakýma 14 třema týdnama, kdy oni právě dělali tohle poslední víkendová liga a potom už na to kašlem. Vlastně. A říkám, no tak už nemám důvod to hrát. Ale sadím se, že to bude hrát ještě hodně lidí. Protože když se podíváte na prodeje, FIFA, všeobecně, tak to je jednička, nebo dvojka, nebo trojka po celý rok. To znamená, že ty lidi si to postupně různě dokupují a k Vánocům to někdo dostane až a tak. Takže určitě bych se nebál, že tam nebudou hráči, já si dokonce myslím, že budou hráči v ročníku předtím. Protože ta základna prostě těch hráčů je jako ohromná. No, offside, ne? No. A jak vidíte, rozhodčí tady stojí úplně za prd. No nic, hraje proti mě Ronaldo a proti němu 55. hráče, no. Víš co, to je, no. Musíš se naučit žít s tím, co máš. No, to je dost smutný. Nebo ne, no. Je to smutný. Jaký je dojem z počasí a ovlivňuje hru hodně? Hele, nemám ten dojem vůbec a neměl jsem ho ani loni, že by to nějak maximálně se změní barvy toho stadionu, jakože ta atmosféra. Tak mi to přijde, možná mě někdo vyvede z omylu, ale já jsem teda nezaznamenal, že by byl velký rozdíl proti tomu hrát na... Je to rozdíl v tom, že třeba to hraje graficky. Možná se zdá ta hra pomalejší, ale principiálně, jakože já bych změnil svůj styl hry kvůli tomu, jaký je počasí vůbec. A nejsem za to trestaný, nebo jsem trestaný za úplně to samý, jako když je takhle pěkně. Co bych vytknul, že? A to bych řekl teda, že je jako jedna z hodně velkých výtek, protože mě to už jako neskutečně rozčiluje, jsou stadiony a jejich kontrast, protože všude jde stín a prostě kdo nemá třeba tak dobrou televizi, nebo já nevím, v čem je zakopaný pes, tak se, nebo je to nějaký nasvícení nějakým určitým právě počasí, že ty stíny jsou strašně tmavý. A mě tam není prostě regulárně vidět, normálně se prostě blbě hraje. A... Příš televizi z HDR a tak. No jasně, určitě. Super. To si přeju místo platu za další recenze. Uvidíme, co s tím můžeme dělat. Musíte hodně donatovat, lidi. Přesně tak, že teď jsi mi připomněl, že já musím napsat donatový článek. No to bys měl, nevím, co dělá s těma penězma, že jo. A je to velký problém té FIFA, že to, jako mě to kazí zážitek někdy, že je prostě fakt blbě vidět. Že někdy ty stadiony jsou v tom debilní a že bych měl jako zvolit třeba ne takový pěkný jako přístup k tomu jako vyladění, ale fakt udělat něco pro to, aby to spíš bylo pro tu hratelnost. No. Když se to, jestli budeme hrát proti sobě, myslím si, že to nemá moc smysl, protože by to bylo hodně jednostranný zážitek a myslím si, že můžeme ten čas strávit radši tím, že Honza ukáže ještě nějaký ty herní režimy, které tady jsou. No, spíš mi řekni, jestli má smysl dohrávat tenhle zápas. A jestli se nevrhneme teda na tu kariéru, jestli si neukážeme prostě nějakou manažerskou změnu. Ale klidně můžeme. Jak protože zápas bude furt zápas. Můžeme si ukázat v jakýmkoliv jiném módu. Možná se... Tak pojďme na to. Tak jdeme na to, ok, super. Perfekt, přijde po penízky.
ale to nevadí. No ale každopádně dohráli jsme ten zápas, jenom bys věděl, co se stane. No. A dostaneš nabídku prostě hrát proti těmhle čtyřem týmům nějakých jiných hráčů. Jsou různě odstupňovaný, znamená si zvolíš tenhle a jak vidíš, tady ty najednou ty skoky v těch obtížnostech jsou obrovský v těch částkách. Jo, že to není ta první, můžeš se podívat, jaký jsi rank a zároveň tohle jsou ty odměny, to znamená, že jsi třeba ten Elite, tak dostaneš 2 megapaky, skoro 40 000 penízků a nějaký dres, nějakou sadu, jo. A takhle to jde prostě furt dál, takže ti to což je dobrý, to je protože nemusíš za ty, zajímavý, ne? Jako neplatíš za ty balíčky, dobrý, jdu dál. X-Mafias i Noxus ti dávají za pravdu, že ty stíny jsou hrozný. Noxus ještě dodává, že nejlepší je, když proti němu stojí někdo v maskáčkových drezech. No to vůbec nekomentuju, že tam některý drezy strašně splývají. Jakoby třeba žlutý drezy strašně splývají a máš pocit, že jsou podobný úplně všem jakýmkoliv drezům na tom hřišti. Tu barevnost nemají oni vyřešený, jako to nemají vyřešený. Daniel 25 se ptá na tréninky v kariéře, jestli se to dosáhlo k nějakému posunutí, vylepšování mladých hráčů. Nejsem schopný říct. Zatím dokážeš. Tak vybereme si tady dětka, mistr manažer, omlouvám se všem starším lidem. Ano, pokud jste starší slyšel člověk jsem... a díváte se na nás, tak to, já to říkám o každém trenérovi. Tak dáme si pěkně eura. Můžu poprosit dotazy, ptejte se spíš na samotnou jakoby hru, jako gameplay, zápas nebo futko, protože já jsem jako regulárně se přiznávám, že jsem nehrál ani Journey, ani kariéru zatím. A do budoucna samozřejmě za účely recenze já si to nějak projedu, to není problém, to jako moc stejně jsem chtěl v plánu. Ale nebudu si ji věnovat ani do budoucna, není to prostě něco, co mě u FIFA mě drží regulárně multiplayer, takže... A právě to, že si můžu kupovat a stavit svůj tým a prostě nadávat na to, jak za to může rozhodčí a... Kupovat si ty kartičky, Já jsem člověk, že v životě neutratil za to ani korunu. Fakt? Ne. Mně to přijde, hele, jako já představuji, že utratím litr, za to, že mi jako vypadne 300 debilů. Prostě hrozný pro hráčů. To se radši zabiju, jako to se radši koupím jinou hru. Tak. Ano. No. Yes. Kde chcete hrát? Chceme hrát na americkém, protože to je za nejvíc peněz. To je mi úplně jedno, jestli budou ty hráči nejvíc vyštělení. Neberou málo. Tak, tady kouká všechno při starém, ale tady už bych řekl, že přišla změna malinká. Tady už tady to menu tam podle mě nebylo, ale možná mě to teď vybere z menu, nepamatuju se to. A kancelář. To je podobný, no. Já jsem tam viděl nějaký animace a tak, ale uděláme to jednodušejc. Dáme si prostě advance. Pak si dáme nějaký gamble o nějakého hráče. Jo, to ještě. Stop. Dostal nějaký mailíky, ano, to je transfers, šup. Tak ano, toho chceme prodat, to je v pořádku, ano, je to tyhle prachy, to cokoliv, jak zadarmo by šel. jasně, fajn, my si dáme squat. To mi říkáš, že jsi měl dát manažera za Spartu. Jako mohl, ale jako... Nevím, no. To, jako zase já jsem toho názoru, to je jako zajímavý, že... Nebo zajímavý, já prostě mám rád, že je to trochu aspoň reálnější. Jako samozřejmě za Spartu si to můžu dát, ale není tam prostě česká liga, no. Jako, jasně. Ale můžu podat nabídku za Rosickýho. Pojďme na to. Dáme si klasicky Čech.
jsme poslední. Tak, a to asi, chci to. A proč tady tu stranu, můžu mi to říct, jsme to nacel. Jo, ale někdo, no vidíš, tak měl někdo pravdu, že Rest of the World. A to jsme si měli ukázat v tom Ultimate Team, že tam je to normálně jako česká liga. Jo, mimochodem v Ultimate Teamu spousta těch hráčů, co tady nemají obličeje, tak prostě nemají kartičky. To znamená, jsou tam jen ty, co ty obličeje mají. To znamená, není tam Sparta kompletně, nemá třeba pravýho beka. Jo, jakoby nemá ani jednoho pravýho beka v kartičkách, to znamená, já nejsem schopný vlastně jako udělat kompletní Ultimate Team Spartu ze Sparty. Jako takový, nejde to. A je tam furt Lukáš Vácha, no, což je blbost. Já jsem Rosický. Já jsem blbý, já jsem se překlikl. Daniel 25 se tě ještě ptá na umělou inteligenci hráčů, jaký vnímáš? No, záleží na té obtížnosti, když proti ním hraješ. Což jsou tam velký skoky, podle mě. Jako pro někoho, kdo nad tím začíná a dal by si něco těžšího, tak podle mě nemá vůbec jako vzdát to. Protože ten počítač umí být pěkně nekompromisní. A chci skoptovat si hloupě. No nic. Ale oni vylepšili takový ty drobné chyby, že se hodně zasekne obrana, nebo že najednou prostě udělají něco nelogicky, že ty nejsi schopný jako hráč ovlivnit se ten tým, ale nezměnili spoustu věcí, to znamená, kohokoliv ty neovládáš, tak nic jakoby nedělá. To jsem si všimnul já. Což je jako fajn, že ti to dává takovouhle jako svobodu, no ale ty když se na ní nejsi schopný přepnout, prostě nejde to, i když to děláš manuálně, tak ho nepřepnou, tak jsi prostě vyřízený a nemáš šanci, musíš prostě se modlit. A potom druhá věc je, že já tady nasimilu nějaký věci, co se tady děje. Pryč. A pak, což mě irituje mimochodem tady s tím, že se nepřepínají ty hráči úplně dokonale, což prostě už sakra změňte, prosím, její sport. Protože je to, já chápu, že to asi těžký strašně neprogramovat, ale je tam spoustu věcí, kdy ty vidíš, co se musí stát. Ten protihráč to 100% vidí a ty nemáš absolutní šanci jako to tomu zamezit. A pak je věc, že ty přepneš hráče, kterým celou sprintuješ a v momentě, protože chceš zachránit nějakou situaci a chceš se přepnout na dalšího, abys ho dostal do kleští nebo něco, no a ten se sprintoval, se prostě na to vykašle, že? A zastaví. Takže to jsou věci, které mě jako iritují, protože jsme Real Madrid krásně. A úplně jsem se zapotil to. A právě jsme Volkota, krása. Host 474 má off-topic dotaz, jak se nám líbí překlad menu PlayStationu. Já jsem ho ještě jako ani neotestoval. Já to ani nehodlám testovat. Asi taky jako... Jako store to... furt je... Ano, pořád je tam ta hláška, takže... Ale díky tomu já vím, že mi funguje internet, takže to je dobrý. Jako to je blbost samozřejmě, ale... Ale no, ta stížnost na tu umělou inteligenci, kterou si teďka měl, dá se ovlivnit nastavením herní taktiky týmu? Ne úplně, protože oni dělají ty chyby, jako dá se tam udělat, že hráč zůstane vzadu. Jako samozřejmě tam tyhle ty možnosti jsou, ty hejblátka, mimochodem furt bych řekl, že tohle by měli přepracovat, protože já z toho furt nejsem rozumnej, co ti ukážu, nevím jestli to jde tady, ale myslím, že jo. Ne, tak dělat, tak normálně máš prostě formace. Tady jenom něco, jasně. Ale... Ukazuj. Není formace všechno, role v týmu, to znamená, kdo je kapitán, kdo co zahrává a tak. Pak máš instrukce hráčů, to znamená, ty si vybereš jednotlivý a řekneš mu, hele, ty zůstáváš prostě vždycky před vůbec se nevrací do brání. Nebo obráceně, vůbec nechoď do útoku a tak dále. Má to všechno vliv na nějakou hru, jako fakt má, jako regulárně, ty hráči zůstanou třeba na místě. A pak máš tyhle taktiky, což mimochodem v Ultimate Teamu tohle rozhrání není, to znamená, tam nevidíš, že bys nastavil si jenom counter attack, nebo high pressure, nebo long ball a tak, což je podle mě škoda, tady ty základní. Ale máš tam custom tactics. A teďko, jestli to vyběhne, tady ne. Jo. A tady si prostě dáváš
jak chceš, aby ta hra hrála. Takže ty se buď naučíš, jak to je v těch ostatních. A nebo si tady dáš, že chceš větší rychlost, prostě větší passing, ale já regulárně, jako já reálně nevím, kdybych se nedíval na YouTube, co to je, jako budou jako rychleji neběhat, ale jako budou se snažit rychleji dopředu, nebo ne, nebo jako... Jasně, rozumím, prostě není to úplně jasně daný. Není to úplně jasný, mě by nejvíc pomohlo, kdyby jsem to měl v těch instrukcích nějak zandaný a dal mu prostě šipku, nebo já nevím. Tohle mi nepřijde úplně jako super šťastný, no. Ale samozřejmě dá se to naučit podle mimochodem těchto těch věcí, když jsem pokud se nemýlím, dám si custom tactics teďkon po counteratacích, tak vidím, ne, paralyze. Nebo jo, no to je jedno, není to podstatný, prostě mě tohle nepřijde úplně šťastný. Tak, je ještě něco, co bys chtěl ukázat? Jak jsme tam časem? Už hodinka uplynula, ale... v podstatě ne, já si myslím, že jako divák si asi může udělat obrázek o té FIFA, já můžu jí doporučit, je ve spoustě těch lepších. Ta křivka toho učení je těžší, je mnohem těžší, prostě přidali nebo změnili přístup ke spoustu věcem, nebo je víc stížili, víc precizovali, to znamená, kdo byl výborný nebo průměrný lepší hráč, jako jsem třeba já prostě v té FIFA v multiplayeru, tak teď bude podle mě trochu frustrovaný ze začátku, že to je jako těžší proti silnějším soupeřům. Ale je to zábavnější v tom, že jako ty víš, že 95% nebo 90% gólů, ty dostaneš, jsou vždycky potom, že ty jsi něco pokazil. Ne, že ta hra něco udělala nebo něco, že ty jako regulárně tě někdo přehrál prostě. Jasně. Takže v tomhle tom je to super a v tom je ta motivace i přejít na tenhle ročník, protože se fakt liší hrozně. Tak, slyšeli jste slovo boží skoro. Výborně, dobře, Honzo. Nějaký komplexnější textový názory se od Honzy přečtete již velice brzy. A doufám, že se vám to video líbilo, že vám odpovědělo na tu otázku, jestli tenhle ten ročník FIFA má smysl, jestli má smysl, pokud máte ten loňský a tak dále. Každopádně my se na vás budeme těšit zase zítra, kdy budeme hrát Frostpunk a zřejmě ještě něco, dost možná to ještě něco bude beta Star Wars Battlefront 2, protože všichni ostatní si budete moct zahrát někdy od 6. tuším teda, že od pátku, od 6. No. Ale my už ji můžeme hrát dneska. Dneska, takže... Sorry. Tak jo, mějte se moc hezky a zase zítra. Ahoj. Čau.